Dobrý den. Vážení kolegové, já jsem se rozhodl vstoupit do strany pod vlivem silné frustrace z fungování i státu, úředníků, politiků, směřování evropské integrace a bezradnosti vedení Evropské unie. Jelikož jsem ve straně teprve od letošního října, mohl jsem její fungování zatím posuzovat pouze z vnějšku. Z několika členy strany jsem už hovořil dříve, ale teprve včera jsem měl možnost se seznámit s více z vás. Kandiduji na místo předsedu strany, protože si myslím, že mám co nabídnout, můj životopis je vyšší na stránkách. Zároveň ale předesílám, že jsem připraven vám s tím novým kolegům pomáhat na jakékoliv pozici a trochu se tady vlastně hledám, jakým způsobem bych mohl ve straně fungovat. Něco krátce o mě, je mi 39, jsem ženatý s dětmi, celý profesní život jsem pracoval v bankovnictví, mám v jedné významné české bance na starosti veškeré nemovitostní financování, akvizice, projektové financování, takové věci, takže mám zkušenosti z velké společnosti. Vedle toho jsem v roce 2007 založil dnes fungující firmu, co má 15-20 lidí, spravuje nějaký nemovitý majetek, řádil jsem miliardy korun, takže mám nějaké zkušenosti z normálního takového drobného podnikání. Vedle výdělečné činnosti jsem byl vždy činný jinak, jsem vždycky nějaký předseda třídy, předseda společenství vlastníků jednotek, asi pro 90 bytů, nějaké obecně prospěšné společnosti pro správu zeleně, pro 350 bytů a podobně, dělal jsem to asi 6 let. Svobodní jsou, jak to vidím vnějšku, jsou dnes jedinou autentickou pravicovou stranou v zemi. Do dalších voleb musíme mít ambici nikoli vstoupit do parlamentu, ale reálně uchopit politickou moc a to musí být přizpůsobený program. Jak to řekl pan Matěj Kávu, my bychom měli chtít mít tak 30 poslanců. A já jsem hluboce přesvědčen, že zaměření programu Svobodných na deregulaci společnosti, zmenšení prostoru pro korupci, zmenšení státu, tak aby byl malý, ale zároveň silný ve svých klíčových kompetencích, jako je bezpečnost a vymáhání práva především, tak takový program má potenciál oslovit všechny občany této země, kteří pracují a odvádějí daně. Na to dávám důraz, kteří pracují a odvádějí daně. Protože tito lidé by měli mít zájem na tom, aby tahle země byla i nadále nepřeregulovaná, bezpečná, aby veřejné prostranství, veřejný prostor, aby byl bezpečný, aby tady nevznikla žádná geta na jedné straně jako bohatých. Dneska vidíte ten trend, jak se staví uzavřené luxusní areály, aby tady nebyla geta chudých, když prostě jsou chudí, nebo to jsou nějaká jiná etnika. Bohužel úplnové vlády do oblasti třeba inkluze takových etnik a obecně jako chudých lidí dávají desítky miliard, ale výsledkem je, že po 10 letech takové činnosti oficiálně vykazují, že se počet takových lokalit znásobil. A to je hrozné. Strana má logicky svou hlavní voličskou základnu, aspoň jak to vnímám, mezi lidmi samostatnými, živnostníky, střední a vyšší třídou. Jsou to lidé, kteří jasně vidí, co je špatně, korupce, složitost vymáhání práva, ze své praxe mohou povídat o různých mnohaletých sporech, kde se ztrácí konkurzní podstaty a podobně, zjednodušení daňových předpisů a tak dále. Není dle mého názoru potřeba nabízet nějaké revoluční koncepty výrazného snížení daní těmto lidem. Těho lidé dobře ví, že v západní Evropě jsou na tom schodiska zdanění a různých daňových kontrol. Ještě mnohem hůře jim jde, dle mého názoru, ne o tom, aby jim strana nabídla, že budou mít víc peněz, když pro ně budou hlasovat, ale že prostě ten život bude jednodušší, že když budou mít nějaké právo, tak budou moci jednoduše v horizontu měsíců vymoci u soudu. Chtějí snížit prostor o korupci a podobně. V straně chybí podpora silnějších podnikatelů, což se odráží našem slabším finančním zázemí. Podle mě je to dáno částečně tím, že dříve různí podnikatelé, to byli například voliči ODS a těch silných stran, rádi se kousli do veřejných zakázek, dotací, nebo mají pocit, že svobodní jsou utopisté a snílci, ale s řadou podnikatelů mluvím a mohu vám říct, že v základní rovině
všichni odmítají dotace a korupce, dokonce i papež odmítá dotace. Bohužel, jak je ten systém nastavený, on na to má prostě ti lidi, ty peníze jsou na stole, tak oni se tomu prostě věnují, oni se tomu prostě musí věnovat, protože když se tomu nebudou věnovat oni, tak ty peníze dostane nějaký jejich konkurent. A to si myslím, že je možné těmhle podnikatelům prodávat. Říkat jim, my prostě vám nebudeme pomáhat, nebudeme vám dávat žádné zakázky nebo tak, ale my vám zajistíme, že prostě ty dotace nebudou dostávat žádní podnikatelé v téhle zemi. A vy prostě se můžete věnovat té hlavní činnosti, proč podnikáte. Jako drtivá většina lidí nezačala podnikat, aby někdo urval dotace. Pokud má strana uchopit reálnou politickou moc, tak ani finanční podpora podnikatelů, ani vyšší nebo střední třída, její podpora podle mého názoru nestačí. Myslím, že strana by měla i pragmaticky oslovit masové voliče, ty chudší lidi, ne sociálně slabé, ale prostě chudší. My těm máme co nabídnout. My musíme vysvětlit těm voličům, že v případě, že by volili pravicovou stranu, jako jsou svobodní, tak my nebudeme primárně snižovat daně těm bohatým a zvyšovat daně a brát dávky těm chudým, ne? Prostě, jak to všichni ukazovali, je na takových těch kalkulačích, já myslím, jako špatně přistupovat samozřejmě k volbám na základě nějakých čísel, ale je potřeba těm lidem zdůraznit, že ne, tady je velká korupce, systém nefunguje optimálně, kdyby podnikatelé měli volnější ruce, možná naše společnost bude bohatší, ale těm normálním lidem, kteří chodí do práce, mají děti, posílají do školy, neberou žádné dotace, tak je potřeba je ubezpečit, že prostě pokud budou volit pravicovou stranu, tak pro ně se situace v žádném případě nezhorší finančně. Právě naopak, ta společnost jako celé bude bohatší, možná bude do budoucna jako možné snižovat daně všem, samozřejmě jenom se četl jsem program, jako nějaký je ten koncept, té negativní daně. A myslím si, že to je prostě pro masové voliče příliš revoluční. Prostě příliš revoluční. My těm lidem musíme ukázat, že nepřijdou peníze, na druhou stranu, že budeme propagovat rušení různých dávek, podporu různých neziskovek. To jsou krásné případy, o kterých se dá nádherně strefovat, jak to třeba dělá Tomio Okamura, jak má ten seznam těch neziskovek, které podporují integraci různých skupin do společnosti a podobně. To jsou společnosti, nebo to jsou takzvané neziskové společnosti, které jsou z 90% financované z veřejných zdrojů, nevytváří žádné hodnoty, furt píšou nějaké reporty a někam jezdí. A to si myslím, že něco, co ti normální voliči, na co slyší. Teď jsem chtěl ještě něco říct migraci a podobně. Chtěl bych, já jsem hrdý na to, že jsem z České republiky, myslím si, že naše civilizace je nejlepší na světě, tady v západní Evropě. Ve své podstatě, když to přiznáváme, jsme všichni křesťané, nikdo vám asi neřekne, že má něco proti desateru, nebo by se styděl, kdyby se měl nějak proti desateru vymezit. Tady se přijímají lidé z úplně jiných civilizačních okruhů, kteří nás nakonec stojí peníze. Nechci zvuzovat žádné návady, ale prostě lidé nám stojí peníze. Není vůbec žádný důvod, je nějak jako masové příjma. Ve spolupníky jsem se chtěl zabývat, tady už dostanu jakoukoliv roli po diskuzích podporou rozšiřování členské základny, například hánění, financování a tak dále, ještě to vypojeme z nějakých diskuzí. Díky. Děkuji.